No. Nádo, počkej to tak. To je zajímavý komentář. Tam se moc nepije, že jo? No. No a... Kimi mimochodem, vyprávět, že to tomu klukovi jde. Já byl očividně spokojený, že? Já bych řekl, že Max Verstappen chce jet s Fernandem Alonso. Kde je nejkrásnější? To s tím neúzce souvisí. Je v těch horních priečkách. Jo, dobré. Já jsem si jen představit, jak má hlad, jak velký. Jeden z řidičů Audi, vlastně Daniel Brühl, který hrál Dickyho Laudu. Ani s jedným by som nechcela jít na pivo. Já musel do postel. Tak trošku nějak tak vyjeli. Ne? Do toho mikrofonu. Řekl něco, co neměl a snažil se to zamést pod koberec. Hezký krásný den, zdaleka nejenom fanouškům Formule 1. Vítejte v magazínu Kolo na kolo a v jeho novém pořadu Cílová vlajka. Jehož pilotní epizodu jste mohli vidět po skončení Las Vegas. Podle ohlasů to vypadá, že se vám epizoda líbila, my jsme za to strašně moc rádi. A také jsme slíbili, že Cílovou vlajku budeme pořádat po každé velké ceně nadcházející sezony 2024, na kterou se samozřejmě moc těšíme. Ale co by to bylo, kdybychom nezamávali cílovou vlajkou na celou sezonu 2023? Tak to pojďme právě teď udělat. No a tak tady jsme v cílové vlajce. Koncept pořadu je takový, že nechceme rozebírat velké ceny a sezonu tak nějak úplně analyticky, diagnosticky, protože na to máme pořad Insta Pocket z podcastu Kolo na kolo. A tohle spíš se sejít, pokecat. Jediné, co nám tady chybí podle toho, co máte rádi, jestli to půl litr piva anebo sklenka vína, ale na to také třeba dojde. Takže v tomhle pořadu se potkáváme nejenom s kolegy, kteří s námi sdílí radost z Formule 1 a z motorsportu obecně a také často ze života. Což mimochodem tedy využívám příležitosti a vítám Jirku Koštu. Já tě zdravím, Tomáši, a zdravím i diváky. Támhle, když tak tvoje kamera, kdyby chtěl pozdravit svoje diváky, tak si zdravím to... diváky. Jirka je tady poprvý, zkusí to ještě jednou, přesně. Prosím tě. Tak já tě zdravím, Tomáši, a zdravím i diváky. Tohle je moje kamera, dobře. Výborně. A protože si myslím, že by bylo trošku arrogantní si o Formule 1 povídat takhle mezi sebou, bez fanoušků, takže i v tomto pořadu a v každém dalším vítám roli, které já obecně říkám odborový zástupce fanouškovské obce, a tím pádem jsem rád, že i dnes v tomhle pořadu je s náma Eva. Zdravím vás. Známá na Instagramu a Twitteru jako... Lady Lutra. Jak jsi na to přišla vůbec? Protože milujem vidričky a vidra je vlastně latinský Lutra. Ah, a Lady se mi tam tak hodila. Tady prosím pěkně je křeslo pro hosta, když se nám to poštěstí, tak ho možná ještě dneska přivítáme, ale tu největší celebritu, a to je naše ambice, přivítat v každé z následujících epizod příštího roku člověka známého, pozoruhodného, který byť troškou, ale přesto s náma sdílí, zdaleka to nemusí být vášeň pro Formuli 1, ale když je to vášeň trošičku pro auta, a když je to vášeň pro nějaký ten motorsport, tak jsme za to strašně rádi. A proto jsme maximálně poctěni návštěvou člověka, kterého samozřejmě netřeba představovat, Dalibora Gondíka. Zdravím vás a zdravím diváky. Tam je kamera. Ale ty v tom umíš chodit. Jo? Mimochodem, plukovník Pospíšil toho času, tak, že no. Vedoucí pražské kriminálky, koukáme se ženou samozřejmě velmi rádi. Je to hezký. Tuhle mi chtěli moji přátelé v Českém rozhlase udělat radost a říkali, my se taky díváme na ten tvůj nový seriál, ta dovolená s andělem. Jak se máš, Dalibore, prosím tě? No, úplně parádně. Zaprvé máme za sebou asi jednu z nejlepších sezon vůbec, tedy co se týče Formule 1. Já jsem jako aktivním fanouškem už jako opravdu dlouhá desetiletí. No, pražský rally sprint taky proběh krásně na sněhu. A vůbec žiju, přiběh jsem, takže musím se mít dobře. A my musíme, prosím tě, začít otázkou na tělo, protože říkáš jedna z nejlepších sezon, že ne každý si to myslí, protože Red Bull vyhrál úplně všechno s výjimkou jednoho závodu, takže seš fanoušek Red Bull, komu fandíš? No, takhle, mně se Verstappen líbí už od dob, kdy já jsem byl fanouškem Josefa Verstappena, víš, to je taková, jak už jsem trochu v tom věku, ale abych mohl říct asi jednou větu, já bych chtěl hrozně podpořit názor, který i v tom vašem komentování, který se samozřejmě jsem sledoval úplně pravidelně, padnul. Nezapomeňme na to, že je tady nějaký výjimečný jezdec, si myslím, a je to vidět i na tom Perezovi, na tom přímém srovnání. Jinak ta sezóna byla přece úplně celá fantastická. To, že to tomu klukovi jde, nezapomeňme na ty ruce.
Teď to profíci to jako vědí. Jedna věc je sednout jako do rychlého auta nebo na rychlý motocykl, ale potom mít ty ruce a to je správně. A je to i v motocyklovém sportu hodně vidět. Je to v rally, je to kdekoliv. A ten zbytek toho světa byl po mnohdy desetinách sekundy, mnohdy setinách. To, že jste říkali třeba často, si pamatuju, prvních 16 je v sekundě, tak kdy to bylo? Jo? Protože vzpomeňme na dominanci, která je podobná, si myslím, analogově, nebo možná na první pohled, a to je dominance Lewise Hamiltona, ale to auto bylo úplně jako jiná liga. Jo? A tady prostě si myslím, že ta sezona opravdu prostě byla zábavná, ty auta jezdějí svižně, jezdějí rychle, jsou veliký, je tam drama s těma pneumatikama, to se bude jako něco děje složitý. Jednou to funguje tomu, jednou tomu, nechápem to nikdo. Že? To je tak strašně osvěžující potkávat lidi, kteří mají tuhle perspektivu dívání se na velké ceny. Že? A myslíš si, Evi, že to je jako typické, že když dominoval Michael Schumacher, nebo podával, dominoval, ono už to slovo dominance má takový negativní nádech, ale dejme tomu, podával ty naprosto výjimečné výkony a já si dobře pamatuju, jak i tenkrát existovali lidi, kteří jak nadávali a hubovali. A dneska tomu, nebo dneska lidem, tuhle epizodu Formule 1 dávají jako za příklad ostatním. Tak jednoho dne... Jako teda se hovorí zlaté časy Schumachera, no? A jak lidi budou vnímat tu éru, kterou právě teď žijeme a buďme rádi, že jsme její svědky, že to žijeme živě. Den, co, den, hele, někdo mi volá. Vydržte, dámy a pánové, vydržte. Petr Šimek, ahoj příteli, ty určitě se dobýváš do našeho studia. Ano, už jsme představili křeslo pro hosta, které je prázdné, tak já poprosím naše diváky, aby byli trošku trpělivý a jdu pro tebe, jo? Tak vydržte chvilku, hned jsem tady. Vy si zatím povídejte, třeba Jirko, prosím tě, můžeš popovídat o tom, jak ty to vidíš, protože ty zjevně. Já byl očividně spokojený, že? Ale není to úplně tak, protože jasně mám svetr, je prosinec, jsou Vánoce, takže já mám vánoční svetr Red Bullu. Ty, jak si Evo říkala, měl to i Mercedes, má to i Formule 1 jako taková, ale... V tomto případě se mi tenhle svetr líbil asi nejvíc ze všech a odpovídá to i tomu vlastně, kdo vyhrál letos ten titul. Každopádně asi není malým velkým tajemstvím, že nejvíce faním Fernandu Alonsovi. Už mraky let, přesně jak ty říkáš, Libore, možná 20 let, jo, takže prostě od dětství si to pamatuji, prostě mraky let, takže Fernando Alonso je můj kůň. Takže pro mě ta sezona byla taky dobrá, protože 8 pódií a hodně to míchal, třeba v Monaku jste mohli vidět, že měl šanci na vítězství, nebýtte špatné strategie, tak by možná to byl Padre, kdo vyhrál jeden závod letos. Konečně 33. Promiňte, přesně, že rušíme, jsme tady zase. Podívejte se, koho vedí. Je tady! Další fanoušek Alonza. Zdar, já jsem tady celou dobu, já nevím, vám se zdálo, že tady nejsem. Ne, to je ten šedivý svět, jak to splývá s tím pozadím. Přesně tak. Protáhla se mi, přátelé, zastávka v boxech, tak se omlouvám. No, ale tak jako ty, co by člen týmu Ferrari, nejsme vůbec překvapeni. Ano, chtěl by to u McLarenu se něco přiučit. Zapomněli pneumatiky? Inu, přesně tak, na letních. Tak se omlouvám. Epizody cílové vlajky v příštím roce se nemohou obejít právě bez Petra Šimka, takže díky, že jsi tady zaplnil naše křeslo pro hosta. Děkuji. Vy jste si mezi tím povídali o... Právě o Fernandu Alonsovi, jehož čepici má tady Petr na sobě, shod okolností, zrovna z Brazílie, kde byl Alonso třetí po tom nervidrásejícím finále. Co jste řešili? Řešili jste, že by Max Verstappen chtěl jet s Fernandem Alonsem 24 hodinovku? No. To jsme neřešili, protože jsme čekali na tebe, abychom to mohli pořešit. A naše otázka je, kdo s kým chce jet víc tu 24 hodinovku? No, to je správná otázka. Já bych řekl, že Max Verstappen chce jet s Fernandem Alonsem, protože cítí, že prostě má vedle sebe zásadní personu, s kterou si chce ještě užít závodění mimo Formule 1. Že chtějí mít ještě společný zážitek a jednu vášeň ještě v tomhle směru. Já zase vnímám ty věci tak jako trošku strategicky i mediálně. To by vypadalo dobře, ne? Max Verstappen s Fernandem Alonsem vyhráli závod 24 hodin Le Mans. To by zastínilo i některé velké ceny Formule 1, mám pocit. No to rozhodně. To je věc spíš jenom podle mě nějaké domluvy a podepsání nějaký smlouvy, protože nevím, jestli v tom nehrajou roli nějaký faktory, jestli vůbec ty kluci můžou něco takového dělat, protože přece jenom dlouhodobá smlouva ve Formule 1, myslím teď s ohledem na odpovědnost, tam se může něco přihodit a můžou ohrozit poměrně značné množství lidí, tak já nevím, jestli vůbec to jde.
Jirko, ty děláš ty smlouvy určitě, ty jsi pojišťovák, dost tak. No ale já jsem chtěl říct, že to bylo vlastně během toho Honda Fengs Day v Japonsku, kdy tam byli právě jezdci Red Bullu, Alfa Tauri, Marc Marquez tam byl třeba z MotoGP a oni právě si jezdci chtěli vyzkoušet, protože tam byly formule, ale i motorky, tak právě Max, Checo a Dani Ricciardo si chtěli vyzkoušet ten speciál MotoGP a tam bylo přesně řečeno, že to mají zakázáno. I když je to show event, i když pojedou, i kdyby jeli 50, jenom z boxů, prostě na rovince, tak nesmí. Jo, takže přesně jak ty říkáš, ono v těch smlouvách je to hodně ošetřené tím, že jednak brandově, protože asi se těžce najde tým, který by splňoval jak Alonso, tak Max Verstappen, protože to je ta Honda konkurence, pak je tam Alpine, Ferrari, to se úplně nehodí prostě, takže ono není ani kam jít v první řadě, no a pak je to samozřejmě takhle pojištěné, protože vemte si, jak to dopadlo třeba s Robertem Kubicou, který se vydal na túru mimo Formule 1. Jirko, nekaž to, já jsem se těšil, že ne, to, to kazí. To bude to určitě skvělé, ale Kubica teda pojede. Ale Kubica se vrátil do Ferrari. Do Ferrari. Tak, a pojede i Le Mans právě shodou okolností. S těmi motocykly je to trošku jako ošemetnější, protože přece jenom to je motocykl, respektive stroj, který se ovládá, musí se k tomu jako něco umět. Dejme tomu, že zatočím volantem, tak se svezu. Takže Valentino Rossi funguje dobře jako rejový jezdec, ale naopak, jestli si dobře vzpomínám, tak si to prosadil opravdu jenom Michal Schumacher v dobách, kdy jezdil ve Ferrari. Tak mu domluvili Ducati, ale byla to jako velmi komplikovaná domluva a že pojede pomalu a tak dále, ale jel mimochodem velmi dobře a jel svižně, ale bylo to bez pochyby tím, že Schumacher ve Ferrari prostě fungoval podle mě trošku jinak než... A přitom měl asi 9 kilo nadváhu. No, ale teď nedávno FIA zveřejnila soupisku, seznam automobilek, které budou startovat ve světě vytrvalostních závodů. Trošku už mě to jako začíná malinko jako zastíňovat tu Formuli 1, ne? Co? Mně to nevadí ten přesah, aspoň je to zajímavější. A budeme se mít o čem naopak právě bavit. Konečně Ferrari bude mít soutěž, kde bude úspěšné. Už bylo, že? Už vyhráli letos, no. Že já král bude mít o čem mluvit, že jo. Evi, ale ohlížíme se skrze cílovou vlajku za sezonu 2023. Tvé dojmy. A jeden, vytáhni teďka jeden dobrý, a protože jsme objektivní, tak vytáhni jeden zlý dojem. Jakože nějaký moment, který pro mě bude na řekne se, hele, budete sedět u vánočního stromku, budete mít jako tuny dárků a ta atmosféra vánoční bude vypadat asi následovně. Jo, to je nuda už, aby byla velká cena Bahrajnu. Jo, tak si řekneš, dobře, tak já budu aspoň vzpomínat na tu sezonu 2023 a v tenhle moment... Co se ti vytane na mysli nejvíc? Asi závěr Brazílie. Správně. Protože to byl tak infarktový stav pro mě v té chvíli. Já jsem nedýchala jako, a potom jo. Perez ho předbehl, no. Toho Alonza a to nedá. A on to dal. Max Verstappen is nearly in the final corners of the last lap. Alonso is going to get the run down at turn number 4. This is going to be super aggressive between the two of them. Alonso's fought his way back through. What a move, Fernando Alonso, on the last lap, and the crowd absolutely loved it. Will it be Sergio Perez? Perez will try to respond. There's that wide line from the Aston Martin driver time and time again. He will go up through the gears. They're both planted to the floor, and you have just seen a brilliant race from the top two, but it's going to be Fernando Alonso across the line. He gets close, he just hangs on in a superb finish to the line. It was decided for third place by 53 thousandths of a second after an entire Grand Prix distance, and look what it means to Aston Martin. Fernando Alonso on the podium for the eighth time this season, but surely that is the sweetest one of all. To bylo pěkný. A Dalibore, co ty takhle? Sezona, když se řekne sezona 2023 Formule 1, mimochodem díky za tvé úžasné video, zdravici, kterou jsi s ostatními fanoušky poslal do závěrečného studia Sport 2 před velkou cenou Abu Dhabi, mimochodem se na ně můžete podívat ještě jednou znovu. Štěmo Ajzele, Richardo Gonda, Josef Král a Tomáš Richter. Já vím taky Pavel Fabry a hlavně strašně moc lidí ze Sport 1 a Sport 2. Bylo to super, hej. 9 rokov, děkujeme. 9 rokov, děkujeme.
tohle nám Dalibor vystřihl, díky moc za to. Já jsem přiletěl domů, říkal jsem, musím si říct, co vzniklo asi za hodinu. Říkal, musím něco prostě klukům udělat, nebo celé té vaší partii televizní. No. No, já ti asi odpovím ne takhle jedním momentem, ale obecně mě hrozně hněte pomalá jízda na trati. To je nějaký jev, který, já mám i okruhovou licenci, prostě bílá vlajka, pomalá prostě vyjeď a jeď. Ne, že tam jako nějak někdo jede. A to byly teda momenty, že si myslím, že chlapi, jenom protože jsou tak obrovsky schopní reagovat, se často nestal jako nějaký velký trouble. Ale kluci, to mi přece potvrdíte, ne? Prostě na té závodní trati vyjedu z boxu a jedu. To jo, ale tak zase tam hraje roli nějaká taktika, strategie, že jo? Nemůžeš to hned napálit. Ne, tomu rozumím, ale nemůžeš tam. Když prostě pominu, nevím, nějaký zahřívání pneumatik třeba nebo ohřívání auta. Jo, víš co, zase to musíš vidět z téhletý stránky perspektivy, ale chápu. Je to dáš jako, nějaký ale konkrétní příklad, vybavíš si třeba něco, jenom jestli... No to já v podstatě tak nemyslím teďko výjíždění boxovou uličkou, to jako legrace, jo, ale mě jde o to, že seš i v nějakým jako za zatáčkou schovaný, konkrétní momenty si myslím byly i v posledním závodě, jako vidět, jako, že to bylo takový, myslím si, že to mě trošku jako hněte, že ty kluci, uznávám tu taktiku a to všechno, ale někdy ta pomalá jízda jako je extrémně pomalá. Víš, že si myslím, že by, nebo by se minimálně mělo mávat. Mně se teda líbí slovo hněte, to jsem hněte neslyšel, hněte. Ale tímto si můžeme vzpomenout na jeden z významných závodů letošní sezóny, a tím je Velká cena Kataru, ve které s ohledem na vysokou opotřebenost, nebo krátký životní cyklus pneumatik, rychlé opotřebení, tak došlo k mandatornímu předpisu maximálního počtu kol. A tím pádem mezi každým pitstopem ti borci jeli na 105%. No. To je to, co mi vytanulo na mysli, když jsi začal hovořit o tom, že ta Formule 1 prostě má jezdit naplno. Jo? A oni teda byli jako úplně groby, teda zase na druhou stranu. Jako, to je pravda, že to odpálilo, tam to ještě byla potom velká cena Sanitek. No. Defibrilátory. Vyblitátory. Defibrilátor. Jeden takový pohled, jestli bych si mohl jako dovolit, já mám jednu takovou jako úvahu, která nevím, jestli vás bude zajímat a nevím, jestli vás bude bavit, milí diváci, ale já jsem, protože mě jako baví veškerý ten motorsport a jsem asi odkojený benzínem. Tady je, kluci, strašně důležitý jeden faktor, a to je faktor sympatie toho aktéra. Bez ohledu na ty schopnosti, že teď se řeší ten Verstappen, on je jako moc a to, a nějak ho zabrzděte, něco mu jako udělejte. Ricciardo, dám třeba příklad, jo. Dám příklad z motocyklového sportu Valentino Rossi. Kluci, to je prostě napříč všema okruhama, to bylo žlutý. Dejme tomu, že teď se tam probral trošku Pecco Bagnaia, ale bylo období, to žlutý zmizí a není prostě nic. Není prostě nic, jo. A vemte si, zkuste si představit, že takhle dominantní by byl Ricciardo. Tak se podle mě budeme všichni takhle smát. No? Že ten kluk, aniž by za to mohl, tak je prostě některým lidem prostě nesympatický. Nějak. Protože on není úplně takový ten, jo, na ty fanoušky, já to takhle jako... Je teda pravda, že když vládl Formule 1 Lewis Hamilton, já jsem se hodně chodil opalovat, teda jako hodně solárka. Jo, že to na mě mělo takový vliv, že jsem prostě byl... Musel si zrezervovat to solárko hodně dopředu. Ten přesně faktor té sympatie a ty čistý jako radosti, kterou chceš jako přenést těm lidem. Nejenom tam stroze děkovat a prostě zase... Ano. Ale to je něco, co si myslím právě, že je jednou z DNA, nebo jedním z prvků DNA, nejenom Formule 1, ale toho sportu, že prostě lidé mi často říkají, konec konců jednoho tady mám po pravici, jako když jsme třeba takhle v zákulisí nebo se potkáme, tak já vím, že o tom nemůžeš moc mluvit, ale prosím tě, komu fandíš? No, a já říkám, ale... a zase nic. Ne, nikdy. A co přiznávám, že jednak já fandím té Formule 1, tu miluji, ale ano, jednotlivý závodník, ale konec konců jednotlivý manažer na mě působí nějakými sympatiemi. A někdo mi je sympatičtější a někdo méně, ale ani to mě neovlivní v tom, že když někdo, s kým já velmi sympatizuji, udělá hovadinu, no tak do toho přenosu řeknu, jo, udělal hovadinu. Ale ten, kdo mu zrovna fandí, tak řekne, Richter, jdi do hajzlu, buď trošku objektivní. Ne, ty komentátor, už bys měl skončit. Víš, tady to vytlačení Leclerca, že jo, nebo to si myslím, no, že byl jako zrovna ten moment, o kterém ty hovoříš, že ten fanoušek zapřísáhlej toho Verstappena, si říká, tak trošku jako vyjeli. To je pravda, no, takhle jsem to vždycky hodnotil se Schumacherem, takový to, no tak,
Že jo? Drcnul, no tak jako, ale. Já vám uvedu konkrétní, no konkrétní tak, příklad, vám uvedu, jo, že když máte některého ze závodníků hodně moc rádi, tak jste jako neobjektivní. Jo, a živý důkaz tady sedí s námi. Jiří Košta, ten prostě zbožňuje Fernanda Alonza takovým způsobem, že ten mu předpovídal, že vyhraje 5 velkých cen letošním roce. Tři. No. Jenom tři. Podle mě u Koštu už má Fernando Alonso 6 titulů. Je to tak, minimálně. Já jsem si to myslel. Ale je potřeba to zase tolerovat s ohledem na toho člověka. Ten Fernando Alonso, myslím si, že měl za sebou jako třaskavou kariéru, kdy nás všechny trošku rozděloval a že teď je to, tyjo tati, pojď nám to tady se ještě udělat hezký. No. Jo, jako já mám se opravdu ohromnou jako radost z toho, že tam ten chlap je. No. Taky, čirá nenávist, 2004-2005, 2007 taky mě trošku vadil, jak se tam štengrovali ještě s Hamiltonem, aniž bych byl jako vyložený fanoušek Hamiltona, ale prostě pak ty roky dál, přesně, on vyzrál a si říkáš, zaplať pánu, přesně jak si říkal, ještě, že tam je, to je skvělý. Prostě, Evi, pojďme vytáhnout ty, z pohledu fanoušků ty sympatičtější piloty letošní sezóny a ty méně sympatické. Jo, máme tady ženu. To se hodí. No. Přesně tak. Rozumím. Možná jsme se spíš mohli zeptat, kdo je nejkrásnější. To s tím úzce souvisí. Jo. Ne, u fanoušiků podle mě to vyhrávají kluci od McLarenu. Ale už... jsou to děti. Teď to jsou děti. Jo, a viděle, no, když už je skoro veterán. No, ten vypadá na 16. Vypadají, ale oni jsou Oscar, jako ty jeho suché komenty. To je nový Kimi. Jako jeho suché komenty, že jsou cool, jako, chceš říct. No. To je další z prvků, jak se generuje ta sympatie potom. Mm. Že? Takže Lando Norris a Oscar Piastri. Dál někdo? Co ty krásné velké modré oči u Mercedesu, co? Já ho nemám ráda. Nemáš? Jo, proč ne? Tak máme nesmysl. Počkej, to je zajímavý, že proč nemá zástupce žen fanoušků? Co se ti na něm nelíbí? Nepríde právě takový zvláštní, nesympatický, takový... Ale čím? Takový slizký, nevím. Jakže? Slizký. Chudák Russell. Jako já ho oceňujem, že si dokáže udělat sám ze sebe radost a je to úžasný meme materiál, ale... Vždyť plakal, když získal první bod. No to... To tě přece muselo dojmout. To je hrozně důležitý pohled tohle. No proto jsme tady. Protože my to jako posoudit nedokážeme, pořád koukáme na ten volant možná, ale žena prostě řekne Russell a Piastri, kdy mi řekne... Já jsem nepovedala, že Piastri jako dobře, řek... kluci s McLaren. Typoval jsem. Sympaticky. No, a teď krasavci, tak typuju Carlos Sainz, že se ti třeba líbí. Jako. Je v těch horních priečkách. Jo, dobré. Ty vlasy, jak mu teď visely. To bych taky chtěl. Nenarveš do přilby, prostě. No, ale já nejsem těž nejmladší, takže jako tam Alonso má u mě budu díky za to, jako teďka vypadá. Je pravda, že Fernando Alonso je takový David Beckham, že taky ze začátku za mlada vypadal jako takový ucho a teď opravdu teda, že opravdu je to chlap skoro tak pěkný jako my. A chtěl jsem, jenom my jsme tady naťukli takovou zajímavou věc, sympatie a tak dál. A to by mě zajímalo. Sympatie a rovnou můžeš pokračovat. Kdo je sympatičtější? Toto Wolf, samozřejmě záměrně na to mířím, nebo Christian Horner? Bitka. Jako pokud bych já třeba jako chlap měl hodnotit samozřejmě, kdo je pro mě zajímavější, hezčí, když to řeknu úplně takhle jednoduše, tak toto Wolf vypadá jako rozhodně jako takový macho. To nebude sympatie, ty z něj máš respekt, přiznej se. On má totiž taky docela velký vliv v té Formule 1, jestli taky to nemá jako svou roli v tom, že ti je no, ale jestli náhodou nebude mít teď vliv takhle, v klepítkách. Ale Eva nám řekne, Christian Horner, a nebo můžeme říct tábor Red Bullu tím pádem, anebo Toto Wolf, tábor zdaleka nejenom Mercedesu v tuhle chvíli. Tak, povídej. To musím si fakt vybrat z těchto. Jo, tak ježišmar, se toho neboj. Koukej, ty lidi jsou, my máme výhodu, když komentujeme závody, že ty lidi jsou za kamerami. To znamená, když něco řekneš blbě, tak nemůžeš dostat facku v ten moment. Jo, bude tam iba koment, který tam bude na věky. Když to bude nějaký hej, tak to smažem. Tak. Dobré, tak vzhledovo je to Toto Wolf. Ale ani s jedným by som nechcela jít na pivo. Já musel do postele, že? To už je dneska to samý, ne? Proč by si nechtěla jít na pivo s úspěšnými lidmi? No, to mě taky zajímá, ale opravdu, povídej. Jako bála by si se, že by si neměla s nima co říct? Třeba? No, možná, že by som jich mohla mať začať mať rada, no. To by bylo problém. Já si myslím. No, to jo, ale tak si rozmyslej odpověď. Jakoby
charakterovost mi nejsou sympatický, ani jeden z nich. Dobře, a je nějaký týmový šéf, kterýho by si jako zvolila, že Simpoš je bezvadnej, vyjmeme Gintra Steinera, že to je automatická odpověď. Otmar s tím by, s tím by byla ale sranda jedna. Byla, to je pravda. Mně přijde hrozně zajímavý teraz od Ferrari ten Fred Vasser. Jako, on má takovou přirozenou osobnost, kterou si nemusí vynucovat. Takže jsem hrozně zvědavá, jako tam srovná právě těch Italianů v stajní a kam to povedě. Mně se líbí tohle téma, zůstaňme u něj chvíli, protože pravdou je, že se často bavíme o závodnících, ale šéfové týmu se stávají novodobými celebritami. Tak Dalibore, kdo by u tebe vedl ten žebříček obdivu, sympatií, respektu? Tyjo, to není úplně jednoduchý, ale asi mě třeba vůbec Horner jako nevadí, nebo celá ta parta mě nevadí. Já zase to jako respektuju, bych řekl spíš z toho pohledu, že chápu, co mají jako na hrbu. A to jeho, to Wolfovo skoukání do toho mikrofonu a ty Bose sluchátka mě jako uchvacujou, teda se přiznám. A když ho zabere kamera, tak? No. Tak prosím vás pěkně, já jsem dostal jednou strašně vyhubováno v autotestu, že se neříká Bose, ale jo, Bose. Tak jenom bych, jako, aby jsme nebyli v oba ale děkuji, ale děkuji, že jsi právě zabránil sérii hejtských komentářů. To už jsem si na YouTube zažil. Já to vím, ale někdy, to je tak jako počeštění. Já vím, že to je pan Bose, já si jako vážím, mimochodem byl vynikající fyzik, jo, a celý to zařízení funguje, to v podstatě porušuje fyzikální zákony, bylo geniální, takže pardon. Ta jeho sluchátka The Bose. Ale já taky říkám Londýn a ne London. No, hele, no. Mě to nevysvětlují. Já taky jedu do Barcelony a ne do Barcelony. No, víme. A co teprve v Paříž? Já zásadně jezdím pouze jako Jára Zimmermann do Nového Yorku. Ale zase bych tady chtěl trošičku hrábnout do té minulosti. Já bych hrozně chtěl být pod vedením Franka Williamse. Představ si. Yeah. Ten člověk ho vždycky nějak uchvacoval. Mark Webber by už asi nechtěl. Ne. Asi ne, ale tímto, samozřejmě bez znalosti. Jo, ale... No jasně, tímto narážím na jeho úryvek knihy, nebo na úryvek z jeho knihy, kdy právě vzpomíná na to, jak měl dvouletou smlouvu. Ke konci prvního roku si jej zavolal Patrick Head a Frank Williams a říkají mu, my víme, že máš ještě smlouvu na jeden rok, ale kdybys šel už teď, tak nám to nebude vadit. To potěší. To pomůže srdíčku. Zkusila rozhodnutí. Jirko, prosím tě, pojďme uvést do problematiky současnou situaci, protože jak jsem slíbil, tak se nemá smysl bavit pouze o sezóně 2023, protože ta Formule 1, tu je nutné probírat z mnoha perspektiv. A když jsem si dělal srandu, že Toto Wolff je táborem zastupujícím asi zdaleka nejenom Mercedes, tak... Poté, co odešel Jean Todt z role prezidenta Mezinárodního automobilové federace a v té době, když on tomu šéfoval, tak Formule 1, tedy majitele marketingových práv, dneska Liberty a FIA, tak byli kámoši. A dneska ti lidé kámoši nejsou, protože tam je Mohamed Sulayem na straně jedné, Stefano Domenicali na straně druhé, ale Stefano Domenicali má silného spojence, ale ten silný spojenec má také manželku. O co jde, prosím tě, pojď nám to vysvětlit, no. Máš na to 60 sekund. Teďka. Pojď na to, jo. Tak už jste to trošku načali, tady jde o to, že vlastně se schyluje k tomu, že tady je určitý střet zájmu, protože Suzy Wolff, manželka Tota Wolffa, je vlastně zaměstnankyní korporace Formula 1 skrze F1 Academy, no a ona je na různých vlastně briefincích, na různých sezeních pořádaných přímo Formuli 1, protože samozřejmě se podílí na tom, aby se rozvíjel ten šampionát F1 Academy, no ale zároveň má i přístup k jiným věcem, které jsou trošku mimo ten rámec F1 Academy a... Tím pádem ona se dozví právě nějaké ty věci, jako se třeba Toto Wolff dozvěděl vlastně v minulosti o těch rozpočtových stropech pro Red Bull, že vlastně Red Bull je porušil. Tak tady se Toto prý údajně dozvěděl něco skrze Suzy, co překvapilo všechny šéfy týmu Formule 1, že vlastně to byla nějaká informace, o které nikdo nevěděl. Toto Wolff vlastně tady v Abu Dhabi přednesl na schůzce šéfů a v ten moment se to začalo řešit, protože Toto Wolffovi to hnedka došlo, že vlastně řekl něco, co neměl a snažil se to zamést pod koberec. Takže tady nevíme, o co přesně šlo. Ukecl se, ale řeší se právě, jak velký vliv má to, že má doma ženu, která je vlastně pod korporací F1. Jirko, řekni mi, jak dlouho tam ta paní Zuzana pracuje.
Od začátku roku je tam teďko. Od začátku roku. To opravdu nikomu nepřišlo divné? To se opravdu všichni teď diví. Ale já a říkají si, ne, to oni se nebaví vůbec doma o Formulina. To oni normálně, co četli a jaký bude počasí, pojedou do Kauflandu třeba pro mlíko a tak. Ale já se musím Suzy zastat, protože si myslím, že je jako v nemožné roli. Já když budu tajným agentem americké CIA a budu mít za manželku agentku tajných služeb Číny a budeme zrovna provozovat ty věci, co se v ložnici provozují, tak si řekni, jako že si neřeknem některé věci, čím se jako ty lidi no, to je přesně ono, jo. To je přesně ono, ne? Ježiši, to je snad jasný. Ale to si nemyslím, že by byl ten hlavní problém. Ten hlavní problém je, že to někdo napsal do časopisu, který se jmenuje Business F1 Magazine, mm-hmm. že skrze ložnici se tam dochází k distribuci informací. Skrze ložnici. To je výborný. No tak možná skrze kuchyňskou linku, já nevím. Jo, prostě, hele, Toto Wolf, když Toto Wolf doma vaří, víš, jo, a jo. přijde domů a Suzy má hlad, jo, a Toto Wolf řekne, já ti uvařím pouze, když mě zase něco prozradíš nového, jo, co se tam u vás ve FOM děje, jako, jo. Já jsem si jen představil tu Suzy, jak má hlad, jak vlk. Přijde doma, má hlad, jak vlk. No. Ano, přesně tak. Ale já dokončím jenom tu pointu a ať u toho tématu zase zůstaneme zbytečně dlouho, protože to nemusí úplně všechny bavit. Ale mě to baví, protože jsme se vrátili do období Bernieho Ecclestone a Maxe Mosleyho, kde oni tam fackovali kohokoliv, koho potřebovali přes média. A co se tady stalo? Že jeden z novinářů konfrontoval zástupce FIA, ale v takových těch soukromých rozhovorech, ne? Jakože se psal někde na vývěsní desce a jemu, tomu novináři, bylo zástupcem FIA řečeno, ano, my jsme zahájili vyšetřování, jako něco jako disciplinární komise už se na to dívá. A šlo to do médií takhle ven. Ano, FIA potvrdila a už z toho tímhle způsobem udělali veřejnou oficialitu, že nějaká disciplinární komise začala vyšetřovat Wolfovi z rodinu, kteří o tom neměli ani ano. Teď takhle sedí u té večeře, že jo, dobrý Suzy, pink, nás vyšetřuje disciplinární komise FIA. No tak tohle moje ego v žádném případě neunese. No a začíná tahle ta pěkná hádka. To znamená, pokud jste se báli, vážení diváci, že se budeme o zimní přestávce nudit, tak ne, protože právě teď venku hromy, blesky, Wolf, Bovic rodina versus FIA se právě teď děje. Já si myslím, že to dopadne úplně jak v Pulp Fiction. Buď v klidu. O nic se nestarej, posílám ti tam Wolfa. Evi, když se na to podíváme zase z perspektivy fanouška, protože často se děje, a já tomu rozumím, že můžete se taky věnovat občas tomu, co se děje přímo na závodní dráze, ale Formule 1, nejenom Formule 1, je také úžasná tím, co se děje mimo závodní dráhu. Mm. Jak moc to fanoušky otravuje, tyhle ty politické kauzy a... Mě to hrozně baví. Že jo? Co? Já se vsadím, že vím, co tě baví nejvíc. Jak Lando Norris jezdí se svým Lamborghini Miura nakupovat. To teď je plný internet. Já vidím, na mě vyskakuje na sociálních sítích jenom překrásný auto Lando Norris a jeho tašky narvaný nákupama. A to na mě vyskakuje furt. To mě připomíná, že jste říkali toho Wolfa Vlk z Wall Streetu, jestli jste viděli ten film. Ano, přesně tak. Zábavná scéna s Lambem. Přesně tak. No. Je to tak. No. Úplně ho vidím, to ta, no. Přesně v téhle pozici. No. Tak, teď se mě přerušil, povídám. Teda už nevím, co se chcel povědět. Mě jedno, to drama mimo závodné okruhy mě baví. A to je, myslím, že aj to, prečo množstvo lidí baví ten Netflix. Protože on ukazuje viac tu drámu mimo závodný okruh. A viac jde do, ukazuje, jako, čo se tam děje. To je přesně to, co prostě chybilo. A sú, vlastně, díka Netflixu jsou hvězdami vlastně šéfovi a týmu. No, to si myslím, že je právě to pěkné, jenom nemusíš mít strach z toho, že zapomeneš, co jsi chtěla říct, horší je, když zapomeneš, na co jsi se tě ptal. No, tak to klidně řekni, na co jsi to ptal, tak vůbec jako se neboj. Jo, když to bude vtipný, tak to tam zůstane, a když ne, tak to přinejším vystřihnu. Takže na co jsi se ptal. No a myslím, že jsi to vystihla dobře, jak moc fanouška, protože zastupuješ tady tu fanouškovskou obec. Tak až budeme zase komentovat některé z velkých cen v budoucnu někdy, jo, tak jak moc se máme bát toho, tam o těchto politických a zákulisních tématech mluvit právě, víš? Takže nemusíme, podle toho, co říkáš. Ne, hovorím, čím víc drámy, tím víc Adidas. Která velká cena byla letos nejnudnější? Jenom jedna určitě maximálně byla. Vybavíme si? Vidíte, jaký máme problém s takovou identifikovat?
Že žádná... Já právě přemýšlím, která byla nejnudnější, protože pár jich bylo takových start seal trošku. Takže. Negativum, to zase negativum tady. Jo. Která? Málo která? Maximálně nějaká. No, ale když sprinty byly nutné některé. Jo, no, tak ty zase jako usprintnuli docela rychle. Jo. Ale když už jsme u těch velkých cen, tak musíme rozebrat jednu věc, která se tobě bude hrozně líbit. Jo, a to je jediné neredbullí vítězství v letošním. No. Singapur. Jo. Singapur samozřejmě. Jo. A tu jsme u té pomalé jazdy, ta vlastně Sainzový donesla vítězstvo. Ale on tam měl jako Alain Prost, že jo? On, Alain Prost jezdil stylem, že nejnižší možnou rychlostí dojížděl na prvním místě. Ano, ano. Profesor. No. Nádo, počkej to tak. To je zajímavý komentář. To bych si ještě, víš, jestli bude někdy čas, že bych se ho poslech ještě jednou. Tak jo. No ne, tak jako Prostovi se asi nechceme dostat, že jo, protože tady je mimochodem další velká věc, která se týká politiky a tak, stačí si připomenout nádherným filmem Sena, který je, dobře, je to ustříhaný, ale je to vlastně normálně na základě dokumentálních záběrů postavený příběh a ta politika a vůbec celý složitý principy, to je prostě Formule 1 historicky, ne? A jenom teď je na to možná, díky tomu, jak jsi řekla správně, tomu Netflixu víc vidět. My přece všichni prožíváme něco novýho, ne? To je trošku od startu Drive to Survive se přece trochu změnila celá Formule 1, ne? 100%. Aspoň takhle hodně, já jsem to hodně začal vnímat, protože to srovnání je jiný a přece máme za sebou období, to si je taky určitě pamatujete, kdy jakože to skomíralo a jestli se to vůbec někoho bude bavit a kam to teda dál povedeme. A pak to najednou udělá takovýhle jako obrovský... Oni obrovský se stali, to je strašně zajímavé a díky za to, že to vzpomínáš, oni se staly dvě věci. V tom období, o kterém ty hovoříš, kdy to Bernie Ecclestone měl ještě pod palcem a konzervoval to striktně jenom na té televizi a doufal, že vypůstuje cenu těch televizních práv, protože se chystal prodej Formule 1 před rokem 2017. A v tom dnešním digitálním světě o hodně méně lidí kouká jenom na televizi. Takže já jsem se svého času pohyboval hodně na Andělu. Myslím jako tu hudebních cenách, městskou část. Jo, takhle. A teď jdeš tím Andělem a nikdo se na tebe nepodívá a nechce si popovídat o Formule 1. Potom to vzala Liberty Media a jak já říkám, otevřela stavidla sociálních sítí, kdy tam začala hrnout ten mikrokon, ten mikrovidea a mímička a podobně. A nejdu Andělem a zjistili, to je ta formule, to je, co tomu říkáš? Jako? A začali se o tom hrozně moc bavit. A říkám, co se stalo? Teď přece ten Mercedes pořád dominuje. Pak přišlo Drive to Survive, pak přišla sezona 2021 a obrazně řečeno bych tím Andělem neprošel bez toho, aniž by mě někdo zastavil. Takže přesně a takhle to vnímal a takhle se to hodně změnilo. To je vtipně, já jsem si všiml toho vývoje. Teď jsem si to jenom jako vybavil, takový ty etapy jako těch sociálních sítí. Tak nejdřív se vždycky každý ptal, seš na lípku? Na líbím se ti, jestli si pamatujete. Takže seš na lípku, pak bylo seš na Faceu a pozor, dneska se dá říct, seš na Netflixu. Víš, jako vlastně, protože kdo není na Netflixu, jak kdyby nebyl dneska už. Ale když už jsme u Drive to Survive, Jirko, pojďme si říct, protože Lewis Hamilton s produkčním týmem Jerryho Bruckheimera chystá novou věc, ale ty si teďka před nějakou dobou sdílel informaci, že něco podobného z hlediska neokruhového motorsportu, ale rally se chystá do kin příští rok. No, bude vlastně, co se můžeme těšit? Ano, ano, pojď, ano, pojď ano, na lákat, bude, pojď. Bude vlastně souboj Audi a Lancie, ale co je zajímavé, tak je tam vlastně jako jeden z herců a jeden z řidičů Audi, vlastně Daniel Brühl, který hrál Dickyho Laudu ve filmu Rivalové. Takže jak když jsem viděl ten obrázek a ještě to písmo, které vypadalo vlastně jako z filmu Ford versus Ferrari, tak říkám, to je nějaký fake, ne? Tam někdo strčil Laudu schválně, aby to vypadalo zajímavěc, ale ono to tak fakt bude. A pak je tam vlastně další herec, který vypadá trošku jako George Russell na tom plakátu, takže bude to vlastně souboj mezi Audi a Lancia 80. léta vlastně ve WRC. Hodně zajímavý film, který bude právě podobně jako třeba to Le Mans 660 v češtině Ford versus Ferrari hraný. Samozřejmě budou všichni jezdit, Daniel Brühl bude jezdit s Audi a ti další herci budou zase jezdit s Lancia. Pořád se to dá tady mám tu míru, víš, pořád. Lancia Delta Integrale, Audi Quattro krátký, krátký, Walter Röhrl, že jo. A jestli pak víte, jaký bylo moje první auto. Počkej, první, no. Lada. Ne.
Ne. Audi 80 kupé to. 80 kupé. Tady to kupátko jsem měl. To jsme si říkali na základce, když někdo měl nějaké požitky, ty si ale buržo. No, měl jsem ho dva měsíce, pak jsem zjistil, že ho nejsem schopný uživit, tak jsem ho velmi rychle prodal. No, vajíčko, ne? Vlastně. To nebylo ještě vajíčko, to bylo právě tady to hranatý. Jo, to hranatý, tohle to. Tady to legendární. Ty jsi takhle purista. No, já jsem byl tohle, to jsem měl, no a pak jsem ho rychle prodal, protože to jako... Říkal, aha, jo, tak mě, já jsem, když jsme jezdili rally, tak mi vždycky kluci půjčovali na jako cvičku Subaru třeba, stejčko samozřejmě, ale vrchol byl asi Mišák Evo 9, když jsem trénoval s Jirkou Wolfem, a já jsem si jenom vzpomněl... Zase Wolf? To vlastně jo, Jirka Wolf. Je všude, je všude. On mi to půjčil a říkal, hele, nech si to na ten víkend, trénuj si tohle a dobrý. Tak jsem to vracel po tom víkendu a kluci říkali, jak se ti to líbilo? Říkám, výborný, jenom mi to stalo 7000 ten víkend. To je jako, to auto žere regulérně 50 litrů prostě na 100 kilometrů. A někdo říká, že to je při plný výkonu, že normálně, to je úplně jako nesmysl, že jo, samozřejmě. Takže jak říkáš správně, auto je to moc hezký, ale jenom, děkuji vám. To je super, že se jako takhle někdo pořídí auto na a jehož provoz nemá. No, to bylo hodně chytrý ve 22 letech, musím říct. Ale proto, i proto mé první auto skutečně byla Lada 1200. Fakt jo. Jo, jsem zdědil od maminky, jo. A i tak jsem neměl ten provoz. Počkej, to byla ještě starý Žigulik. To byl starý Žigulik. 12-stovka, ona měla přepínání na super a speciál. To byly dva ještě druhé. Fakt? Ano, jsi mohl přepnout a na ten speciál to žralo trochu míň. Jenom to nejelo, že jo, samozřejmě. Ne, ale... Ale když už jsme se dostali, když už jsme se dostali k rally, pojďme u něj chvíli zůstat, protože se musíme ohlédnout za těmi největšími zážitky, které ty z rally máš, krom toho, že ses přišel podívat na pražský sprint na sněhu. Jo, to já nevím, jestli někoho zajímá. Zajímá, no jasně. Asi největší zážitek. Jestli tě to nezajímá, to právě teď vypni a zapni to třeba za tím. Asi jako největší zážitek jako divák jsem měl ve Finsku, to teda říkám absolutně. To za první jsem teda s těma velkýma chlapama letěl v letadle tam do toho Finska. Pak mě uchvátilo to, jak ty Finové jsou ohromně disciplinovaní a jak to zároveň milujou. Viva Skilla se prostě změní to město v rallyovou rychlostní zkoušku, jezdí se po chodníku, jako, nebo oni to tam prostě namotají. Všichni mluví anglicky, všichni jsou strašně příjemní. Trošku je složitější pozvat 7 lidí na pivo. To musíš mít kartu sebou a na ní hodně úvěrovou ideálně. Na pivo? Perse pivo. Drahý, ale úplně šíleně, no, ale tak, tam se moc nepije, že jo. No. No a... Kinerek, mimochodem, vyprávět. No, prostě, krásně se tam mimochodem běhalo, mám tam i zážitky jako jinýho charakteru, ale co se týče rally, ty si asi myslel třeba moje nějaké jako aktivní zážitky. Cokoliv. Asi mám několik, teď jsem potkal Karla Trněnýho, který mimochodem s Martinem Prokopem jede Dakar, a s Karlem Trněným mám nádhernou zážitek z Bratislavy, jedeme, já jdu jako spolujezdec, VRCčko, oktávka, krásná, fakt to frčelo, on to měl pěkně v ruce a tahali jsme se s drotárem o první místo, respektive o druhý místo. A já jsem, ono se tam jelo ještě na Babu, vy co znáte teda rally, tam se jezdí do kopce, že jo, do vrchu a tak, jak se vždycky moje sestra ptá, kdy se jede z toho vrchu. No, to se jde potom zase dolů. A já jsem na poslední rallyový zkoušce, rychlostní zkoušce, když jsme to trénovali, to byl takový samý protahováky a já říkám, hele, Karle, já tady mám pořád jenom jako 300 nic, co tady jako bude? A on říkal, no to pojedeme na šesku, na plný plyn a pojedeme furt rovně, no. Já říkám, dobře, no, tak jo. A v tom VRCčku sedíte opravdu hodně nízko, to říká se vždycky, že spolujezdec musí být nízko pro to, aby neviděl ven, že jo, protože přece se nebudu dívat ven, že jo, to bych omdlel strach. Co z toho? No. A jedeme a ten Karel říká, hele, on je před náma o 16 sekund, tak ho dáme, ne? A já jsem opravdu už měl malou dušičku a říkal jsem si, hele, nedojedem to radši spíš jako na klid, přece jenom, protože jsem viděl ty oči, který měl několik let předtím Jirka Wolf a skončili jsme v lese a rozbili jsme to auto fakt jako na kaši. Jo. A on, ne, to je v pohodě. Tak jo, a vzpomínám si na dva momenty, jak to takhle dělá a v té převodovce vy kluci víte, o co jde, nebo i asi vy všichni víte, o co jde a dělá to ne, to znamená, jdete na omezovači. A podle poskládaný skříně my jsme jeli 186. V tom lese, že jo. A já jsem slyšel to, ne, říkám, dobrý, Karle, jenom to nějak udrž, prosím tě, do toho cíle. A byl už takový padák dolů a levá a cíl, kluci, levá a cíl. Na dohled. Tak, a v tom padáku se ozvalo to, vy taky budete vidět. To znamená, všechny čtyři kola stojí a prostě to auto jede.
jako saně. A samozřejmě na spolujezdce, že jo, Křáp, protože jsme byli v příkopu. A já říkám, Karle, je to. A Karle, ne, to dostane ven, to dostane ven. Vyhrabali jsme to ven a byli jsme o těch 16 sekund druhý. Oj. Takže normálně to bylo na první místo, kdyby se víš neuzalo to. No jasně. Takže mám krásný třeba stříbrný pohár, tak jedna taková jako příhodička, to bylo moc hezký. No, super. A s Jirkou Wolfem to mám teda taky řeknu, jestli to chcete vidět, no, když no, chceme. Vystříněte. Pražský rally sprint, rok 2004, moje úplně první čtení not, trénujeme Jirka Wolf. Krásný nový auto od Jaroslava Cvrndy, že ho postavil nádhernou oktávku. A jedeme úplně nová. A Jirka říká, hele, ten rally sprint, to je legrace. Na začátku jsou dvě vložky do cementárny, tam si jako zazávodíme a pak na tom stadionu budeme dělat ty kolečka, je to perfektní, nemůže se vůbec nic stát. Už když jsme trénovali, tak jsem si říkal, jo, asi jak se tam, dobrý. Jedeme první vložku a tam se jede na takzvaný zmrzlík a tam je takový horizont. A Jirka Volov říkal, hele, neboj, já to znám z paměti. Když bys přestal číst, neděje se nic. Jo, já vím kudy a nepojedu jako blázen. A jeli jsme tu první vložku a na tom horizontu, ono musíš jako držet ruce dole, jsem jako zvedli ty ruce. A on říkal, jsi v pohodě? A já, jo, dobrý, prava. A tam jsem pochopil, že on asi jede trochu rychle, ale dobrý. Dojeli jsme do cíle, pohodička, dali jsme si tam se vždycky dělá taková jako okay, catering, jako hrozně příjemný a jede se to znova ze zhora. A já jsem nevěděl, že mu někdo nahoře řekl, že jsme o vteřinu dole byli dřív než pech. A tam jsem viděl ty oči. Zase. A teď udělám filmový střih. Tady jsou moji kamarádi, aniž bych tušil, že se tam dívali. A to bylo před tak tam takový padáky dolů a cíl. A oni mi potom vyprávili. Jel pech, jel trněný, ještě někdo. Pak jste jeli vy a pak jela sanitka. My jsme viděli, že je ta sanitka pro vás. Říkal, vy jste tam jeli úplně jak, on jel jak smyslu zbavený. Můžeš mi říct, co se v tom autě dělo? Já říkám, já nevím. Mně to přišlo úplně perfektní. Jeli jsme dolů. Kluci, dva vingly před cílem. Křáp, rozmlátili jsme to na kaši. Doteď je tam vohnutej sloup. Vylezli jsme ven, ale proč vám to vlastně celý říkám? Za plepámu se nic nestalo. Já měl teda tady takhle pásy. A já jsem, to byla sobota, a já jsem druhý den ráno v neděli natáčel tenkrát velmi populární pořad s mojí sestrou, který se jmenoval Gogo Show. Ano. A my jsme tam vždycky měli taneční vystoupení a pěvecký vystoupení. Hrozně jsme se těšili. A Jiří Adamec, pověstný prostě svojí precizností, na mě koukal a říkal, to by něco je. A já, ne. A proč se nemůžeš hejbat? Říkám, můžu. Já jsem byl včera v posilovně a trošku jsem si natáhl jeden sval. Na benči. A byl jsem celou dobu, měl jsem rolák, a to, aby neviděl ty modrý pruhy tady, že jo, samozřejmě tady. Já byl úplně jako zdevastovaný, zničený. Já říkal jsem si, doteď to Jirka vlastně se to nedozvěděl, protože já jsem se za to vlastně tenkrát jako strašně styděl. Takže byly takovýhle různý zážitky, a jejich jako moc, to ale vesměs byli jako pozitivní, nebo jak Tuldovi, pak jsem jezdil s Tuldou Brouskem, byl spolujezdec, takže mu zvonil při rychlostní zkoušce telefon, to je normální. Nebo se mi těsně před, stojíme v rally Kopna, taky vidím leje, takhle mám stěrače, čekáme a on počítá a těsně před tím se mě ptá, co je to P? P? Já říkám, Tuldo, to je pravá. V tom rozpisu je jenom L. A P. Nic. Pokud tam nemáš napsaný třeba bordel, nebo brzdy, nebo 100 metrů, jo. Ale on jak byl v nějaký panice. Co je to P? A mě projelo hlavu. Tak jestli se mě na začátku rychlostní zkoušky ptá, co je to P? To mě zajímalo, kam dojedu. To ses musel bát už trošku, no, bál opravdu. Bál jsem se. Ne, ale to jsou jako naprosto famozní a parádní zážitky, jako díky za ně. To asi nezažiješ na sedadle spolu, jestli v běžným silničním provozu. To teda ne. Bojíš se v autě? Ne. Řídíš? Už jsem dlouho neřídila. Jo. Proč ne? Protože neví, co je to P na tom. Neví, co je to P tam, víš, jako neví, na tý řídící pak. Jo. Tak tady je to něco jiného. To je dobrý. Neměli bychom si někdy s Dádou udělat takový samostatný pořad, že by vyprávěl? No, my právě tady zůstaneme po natáčení této epizody a jdeme rally Dalibor Gondík exkluziv. Já jsem si právě říkal, že to vyndejte to všechno. To nevyndáme, vůbec ne. Pravda. Ale prosím pěkně, to si pojďme slíbit tady, jo, že to je, si myslím, výborná pozvánka pro nějakou rallyovou epizodku. Jo. Já těch zážitků mám opravdu hodně. No, a mimochodem, ještě předtím, a to je dobrý, takže jestli si uděláme Dáda Gondík speciál, tak bych byl pro, aby jsme se teda trošku zase vrátili k formuli, uděláme si i speciál, přátelé,
Prost versus Senna. Co vy na to? Protože my si zmínil Rádo právě ten film Senna, že jo? Který byl sestříhaný přesně tak, jako aby z toho ten Ayrton vyšel pěkně. Já zase na druhou stranu, když jsem viděl, a to už je pár let zpátky, viděl dokument o Elenu Prostovi na několik dílů, už si nespomenu, kde to bylo a tak dál, tak mě zase přišel naopak velice sympatický, taky právě tou svojí výpovědí a těma svýma činama a ještě tím, že jezdí na kole. Rád, že jo? A jezdí dokonce ten legendární závod Cape Epic, že jo? Což se jezdí, to je 120 km denně trasa, etapa, a je to fakt v terénu a tohle to ten frajer jezdí, jo? Takže takže bychom si mohli někdy udělat ještě i tohleto téma. Jo? Jako film Senna je naprosto brilantně sestříhán, má brilantní atmosféru, má jednu jedinou nevýhodu, že v té snaze vykreslit jednoho typicky filmově jako dobrého, nebo zástupce dobra a toho druhého jako zástupce zla, tak ano. Elena Prosta tam ano. Vykreslili jako velmi nedůstojně vůči němu jako zástupce zla, protože on rozhodně nebyl takový, jak to vyznělo. Takže určitě velmi rád. Mimochodem, když už jsme zmínili Elena Prosta, tak on nám nějaký Elen Prost zjevně v té Formule 1 už v současné době jezdí a to jméno už tady padlo. Mark Webber sám, bývalý pilot Formule 1, je manažerem Oscara Piastriho. A o Oscaru Piastriem říká, ale no to není vidět, že takový ten chladnokrevný analytický přístup, počítačový, přesně to, co se říkalo o Elenu Prostovi. Oscar Piastri je nový Elen Prost. Jezdí naprosto kalkulovaným způsobem, naprosto spolehlivě a nejezdí víc, než musí, přesně to, co se o Prostovi říkalo. Takže uvidíme, co bude dál, ale já jsem se chtěl, dámo a páni, dostat k jednomu strašně důležitému tématu, které musíme rozebrat. A to jsou změny v jezdecké sestavě pro příští rok, je jich nula. Nula. Poprvé v historii celého šampionátu. Jo? A to mě připomíná, že podstatně více jsou lidé zainteresovaní ne v tom, kdo bude ve Formuli 1 příští rok závodit, ale kdo ji bude komentovat. Jirko, co nám k tomu řekneš? Dobře. Perez vůbec, Verstappen nuda, nejlepší je Norris. Letos boural za téměř 5 milionů dolarů. To je nuda. Zase nuda, jo? Zase negativismus. V době, kdy už rozsvítit žárovku je trestný čin. Myslím, že tam se bude řezat právě do živého. Je hezkej. Není slizkej, prosím tě. Jo. Čeko. Tady neumíš vůbec vidět. Jo. A nejseš hezkej. Jdi už do hajzlu. Co se teda bude dít v neděli, to jako nechci vůbec jako vidět.